Zásadní je, že vlastně se týká, tady je vyjmenováno všech těch budov de facto celého areálu Litomyšlské nemocnice. 27. února proběhla v Litomyšli schůzka, na níž se představoval strukturální plán rozvoje Litomyšlské nemocnice. Na jednání se zastupiteli města přijel generální ředitel společnosti Nemocnice Pardubického kraje Tomáš Gottwald a člen představenstva pro zdravotnický segment Vladimír Ninger. Hotová studie předpokládá, že jen do stavebních úprav v Litomyšlské nemocnici se investuje 73 milionů korun. Další prostředky budou nutné na nové přístrojové vybavení. Pro efektivnější využití oddělení i personálu se nejprve přistaví budova monobloku, aby se tam umístilo sdružené ARO a jednotka intenzivní péče. Zároveň s tím proběhne rekonstrukce lůžkového fondu a opravy budovy. Druhým krokem bude v Litomyšli vybudování centrálního příjmu. Třetí bod strukturálního plánu se týká rekonstrukce a vybudování vlastního operačního sálu očního oddělení. Čtvrtý bod hovoří o centralizaci laboratoří. Posledním je záměr vybudovat v nemocnici nové parkoviště. Pro nás určitě jako úplně klíčové a časově klíčové jsou i otázka té investice první, to znamená sdružení intenzivní péče do monobloku se sloučením intenzivní péče, se zlepšením komunikačních toků pro pacienty, pro personál. Je to otázka té rekonstrukce stávajícího oddělení neurologického, porodnicko-gynekologického a vytváření společných lůžkových fondů pro chirurgické obory a interní obory, tak aby ta kapacita byla optimálně využita. To je etapa vlastně klíčová, která já doufám, že ten rok 2019 pro realizaci nebo minimálně zahájení realizace je reálný, stejně tak jako rekonstrukce očního oddělení. A vytvoření kapacity očního oddělení má výhodu velkého potenciálu, například rozšíření objemu přímo hrazených výkonů. Samozřejmě třeba potom uvolnění a využití kapacity stávajících operačních sálů, například pro ortopedii. Na druhou stranu proti tomu trošku jde to, že ministerstvo zdravotnictví vypsalo v posledních dnech výběrové řízení pro lůžkovou péči v oboru ortopedie a úrazová chirurgie, mimo jiné pro kraj Pardubice, zároveň také pro kraj Královéhradecký. My jsme se tam teda přihlásili, protože samozřejmě nechceme tady úplně jaksi konkurenci, protože si myslím, že to je nesmyslné z pohledu poskytovatele a snažíme se chovat tak, jako by se choval asi každý soukromý poskytovatel. Na otázku radního Pardubického kraje a zastupitele Kortyše, v jakém stádiu jsou přípravy, hlavně prioritního monobloku, odpověděl ředitel Gottwald, že záměr odsouhlasilo představenstvo Nemocnice Pardubického kraje a byla zadána příprava projektové dokumentace. Investici má totiž financovat kraj. Stálou bolestí všech krajských nemocnic je nedostatek personálu. I když se počet lékařů a úvazků v porovnání se situací před 5 lety zlepšil, stále chybějí neurologové. Jak připomíná tisková zpráva, do budoucna se management Nemocnice Pardubického kraje obává rovněž nedostatku sester kvůli malému zájmu mladých žen o toto povolání. Na setkání v Litomyšli se projednávalo i dlouho připravované stěhování léčebny dlouhodobě nemocných z Vily Klára do budovy interny Litomyšlské nemocnice. Podle současných předpokladů k němu dojde ještě v roce 2018. My jsme samozřejmě v úzkém kontaktu s vedením akciové společnosti Pardubické nemocnice a nás zajímá budoucnost Litomyšlského špitálu, protože to je nejenom jakoby náš pro naše lidi z Litomyšle, ale ta spádová oblast je široká, tak nás logicky zajímá, jak se v budoucnosti bude vyvíjet tento špitál, a protože z těch informací a ta připravenost vlastně té investice někde kolem 73 milionů stavební investice už je velmi reálná a je schválená představenstvem, tak jsme požádali pana generálního ředitele, aby nám ji prezentoval, bych řekl, v širším plénu, nejenom pro městskou radu, ale i pro další subjekty. A já doufám, že to, co jsme si tady vyposlechli, takže všechny účastníky uklidnilo, protože máme tu zkušenost, že samozřejmě v Litomyšli se šuškají různé věci, ale ta prezentace ukázala, že je připravována pozitivní budoucnost.
V Litomyšli se taky občas mluví o tom nedostatku personálu, vy jste to tady taky dneska nakousli? No, my jsme to dostali v širších souvislostech, protože samozřejmě se nemluvilo jenom v personální otázce, jenom o Litomyšli, ale tady zazněla taková čísla, že v Pardubicích je propad 60 doktorů, že v podstatě každá z těch 5 nemocnic cyklicky se objevuje personální problém. My v tom samozřejmě můžeme dělat strašně málo, my se snažíme čas od času přidělit nějaký byt lékařům, kteří přicházejí posílit litomyšlskou nemocnici a bohužel žádné další páky nemáme.